Tři tenoři ve sboru českých bratří. Přijďte si vychutnat koncert tří nádherných mužských hlasů se světoznámým repertoárem. Tři tenoři. Jsou to Jan Kostelánský a Miloslav Pejkán, tenoři Pražského filharmonického orchestru, a Juraj Nociar, tenor opery Moravskoslezského divadla Opava. Tři tenoři. Sbor českých bratří. Středa 14. září od 19 hodin. Více na www.kulturamb.cz.